Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, posloucháte Hovory u Klábosnice, ze kterých vás zdravím a přeju zároveň ničím nerušený poslech v dalších hodinách. Dnes vám představíme knihu od německo-turecké autorky Giner Yasemin Balčiové s názvem Araboy, jak se žije arabským chlapcům v Evropě, krátký život Rašída A. Jedná se o první knihu na českém internetu, která otevřeně popisuje, jak se žije generacím přistěhovalců v paralelních společnosti u našich německých sousedů. Autentický příběh mladíka z přistěhovalecké rodiny ukazuje a snaží se pochopit, proč na jedné straně příchozí z Turecka, Libie a Libanonu pohrdají Němci a nenávidí je, a na straně druhé pro ně Německo představuje zemi zaslíbenou. Proč se jim nedaří a mnohdy se ani nechtějí integrovat? Proč se jejich kurátoři často o jejich integraci snaží jenom formálně a starají se prioritně hlavně o zachování svého pracovního místa? Na čí straně je vlastně příčina neúspěchu? Kdo může za vykořeněnost mladé generace, která se narodila do provizoria, které už jejich rodiče berou jako nutné zlo a bezradnost nad cizími a odlišnými zvyky a kulturními vzorci kompenzují bezmocným vztekem, agresí a násilím? Jsme svědky strhujícího příběhu Rašída, jehož život končí dříve, než se stačil rozběhnout. Jeden příběh jednoho krátkého, beznadějného života, jeden ze stovek tisíců podobných. Příběh o to zajímavější, že ho napsala na základě svých mnohaletých zkušeností a zážitků turecká novinářka Giner Yasemin Balčiová, sama bývalá pracovnice sociálního zařízení pro mladistvé z muslimských zemí. Jedním z nich byl i Rašíd, zvaný Araboy. Autorka vypráví osobitým a střízlivým jazykem, stručně a pregnantně, jak je pro ní typické. Tak jako romány Khalida Husajního zasahují naše srdce a emoce, apeluje i Yasemin Balčiová také na naši hlavu a na náš rozum. A právě o této knize si budeme dnes povídat v dnešním pořadu u nás na Svobodném vysílači s její překladatelkou Jitkou Zajícovou. Paní Jitko, moc vás vítám a děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Dobrý večer, zdravím vás, všechny posluchače Svobodného vysílače, kterému opravdu děkuji, že mi dává prostor pro osvětu v této době tak důležitou, že mi dává možnost seznámit vás s autentickou knihou popisující jako první na českém knižním trhu, což jste už uvedl, problematiku paralelní společnosti. Na autentickém příběhu mladého muslima z této společnosti německé čtvrti Berlína Neuköllnu jako části velkoměsta Berlín, kde se paralelní společnosti mohou vyskytovat, protože jen velkoměsto jim dává svou anonymitou možnost existence. A zároveň bych chtěla poděkovat všem svým přátelům a známým, kteří mi až dosud s propagací knihy pomáhali. A zároveň poděkovat bych chtěla i panu docentovi Konvičkovi, který napsal ke knize brilantní recenzi, z které jste část přečetl. Mohou si ji celou přečíst posluchači na paralelních listech. Na parlamentních listech možná tam není daleko k přeřeku na paralelních listech, ale aha, to je takové docela vtipné. Parlamentních listech. Jo, z tolika paralelních společností jsem se dostala až na paralelní listy, omlouvám se. To vůbec nevadí, my každopádně s touto propagací, respektive s upoutávkou na tuto knihu přicházíme poněkud možná později, protože ta kniha byla přece jenom vydaná déle než nebo před delším časovým úsekem, myslím, že před rokem a čtvrt, nebo dokonce před rokem a půl, někdy v červenci 2017, ale to nevadí. Já si myslím, že je to potřeba nějakým způsobem zprocesovat, protože úvodem bychom měli prozradit, že Svobodný vysílač připravuje audioverzi této knihy, kterou natáčíme právě ve spolupráci s Jitkou Zajícovou, ve spolupráci s naším dnešním hostem a kterou budeme vysílat v novém roce 2019, až ji tedy postupně zpracujeme, ale kterou si zároveň budete moci, milí posluchači, zakoupit stejně jako i její tištěnou podobu. Nicméně, kdybychom měli začít od úplného začátku, když jsme si charakterizovali kostru tohoto příběhu této knihy, k němu se také dostaneme, ale zkusme si říci něco o samotné autorce. Giner Yasemin Balčiové, která je tureckou novinářkou a v Německu žije ve druhé generaci. Co o ní víme, nebo co je ona vlastně zač? Já bych si ještě dovolila říct pár slov, co si myslím, že je velmi důležité, aby si uvědomili posluchači, posléze čtenáři nebo posluchači audioknihy. Ta kniha byla napsaná před rokem 2015. To je velmi důležité, aby si nemysleli posluchači, že byla víceméně následkem nebo výplodem migrace.
před rokem 15, kdy o nějaké migraci či o práci politických neziskovek v tomto směru neměl téměř nikdo ani ponětí, a to nemyslím jenom u nás, ale i v Německu, protože o paralelních společnostech v Německu jsem se na vlastní oči a uši dozvěděla od Němců, že oni sami o nich neměli ani ponětí, protože prakticky jsou umožněny, jak už jsem řekla, existencí velkoměst a ty anonymity, která je těmi velkoměsty dána. No a abych přešla k paní spisovatelce, ta je víceméně příkladem zklamání své velmi prospěšné práce, kdy si myslela, že bude moci pomáhat mladým muslimským, převážně arabským chlapcům začlenit se, takzvaně zaintegrovat se do společnosti německé. A tam narazila na velký problém, že to v podstatě není možné. Není to možné z důvodu, že jejich rodiny žijí úplně jiným způsobem a jsou tak ovlivněny svým, oni říkají, náboženstvím a tím, co jim přináší Korán, a nejen přináší, ale co jim nakazuje. A způsob života, každodenního života v muslimských rodinách je natolik odlišný od způsobu života nás, nebo řekněme západoevropského způsobu života, že je to v podstatě neslučitelné. Sama to taky řekla v roce 2010 Angela Merkelová spolu s panem Seehofrem, když prohlásili, že se multikulty neosvědčilo, že je mrtvé, že integrace neproběhla. Zajímavé je, že v současné době by měla proběhnout. To je jeden z takových jakoby kamenů základních, proč není možné a ta integrace, co se týká toho, že ty rodiny následují po několika z těch letech stejný způsob života. Oni sice musejí jako Němci nebo žijící v Německu chodit do škol, protože v případě, kdyby do škol nechodili jejich děti, byli by vykázáni. Také by se neměli podílet na jakékoliv kriminalitě, což víme, že pravdou není. Ano, ale k tomu se samozřejmě všemu dostaneme. Já bych jenom rád zůstal právě u této autorky. To znamená, ona sama pracovala v sociálním zařízení pro muslimy a sama zkonstatovala, že jejich integrace není možná a tu svou deziluzi přetvořila v podstatě do realistických stvárnění příběhů, které popsala v jejich čtyřech knihách. Arabo je samozřejmě jednou z těchto knih ze čtyř, které ona napsala. Zkusme si představit i její ostatní knihy a možná by bylo dobré i zasadit do časového kontextu, protože ona psala o paralelních společnostech v době, kdy my jsme o tom neměli ani tušení a vlastně ani většina Němců o tom neměla vůbec žádné tušení, jak jste říkala, že to bylo dlouho před oním legendárním Merkelinem Wirtschaften das v roce 2010. To znamená, jaké knihy ona napsala, kdybychom to měli stručně shrnout? Ano, zatímco Arab Boy vyšel v roce 2009, nebo možná 8, 9 byl přeložený, o pár let později vyšla kniha Arab Queen, vidíte tu paralelu už v názvech, zatímco Arab Boy pojednává o mladých muslimech, Arab Queen, arabská královna, se zabývá problémem mladých děvčat, který oslovil mě jako ženu ještě daleko víc z toho důvodu, překvapil z toho důvodu, že ty děvčata do svého 12. roku mají v podstatě volný způsob života. V okamžiku, jak se začínají jejich těla měnit v ženy, musí zůstávat doma, jejich bratři je hlídají, děvčata nemají šanci se podílet na životě, který vidějí u svých třeba spolužaček ve škole. Oni ze školy musí jít rovnou domů a zapojit se do života rodiny, víceméně ten život rodiny řídí matky. Matky, které smí opustit domov pouze dopoledne, jít nakoupit, vrátit se a vařit a obhospodařovat doma. S tím pak tyto děvčata pomáhají. Je pravda, že Němci se snaží jim dělat různá střediska, kde se mohou jak děvčata, tak chlapci scházet. Tam právě pracují, řekněme, neziskovkáři, protože prakticky všichni tito zaměstnanci
jsou, nebo mladí spolupracovníci jsou zaměstnanci politických neziskových organizací, částečně hrazených a vedených magistráty měst. A tady se můžou takzvaně vyžít, ale není to vyžití, které by si ta děvčata představovala jít na diskotéku se svými německými spolužačkami. To je jim zakázáno svými rodinami. Třetí knížkou pak byla knížka o útěku mladé muslimské dívky se svým milencem Řekem, a tady knížka se jmenuje Útěk Aliyah. Je popisován další fenomén pro nás totálně neznámý. Existují takzvané azylové domy v Německu, kde mohou prakticky utéct ze svých rodin jak mladé dívky, tak už matky, ženy. Poté, co zažijí násilí, kterému už nemohou čelit, od svých manželů. Zajímavé je, že se velmi často v těchto případech objevuje takzvaný stockholmský syndrom, kdy tyto ženy, byť podepíšou, že nesmí svým manželům a příbuzným podat jakékoliv hlášení o adrese, kde tyto azylové domy jsou, protože jsou tam pod ochranou, tak se stává, že třeba už večer nebo druhý den tyto ženy volají svým manželům a příbuzným a ty pak před těmito domy s auty čekají na své ženy. No a čtvrtou knihou je velmi zajímavá a opět autentická kniha. To bych chtěla ještě jednou zdůraznit. Všechny čtyři knihy, které doposud paní Balčíová vydala, jsou autentické. Co je změněný, jsou jenom jména kvůli ochraně jednotlivých, dejme tomu, hrdinu knihy. No a tato poslední kniha se jmenuje Dívka a Boží bojovník. Boží bojovníci se nazývají džihadisté a celý příběh, celá kniha, která ze všech čtyřech je nejdelší, je opět autentickým popisem příběhu velmi mladé dívky, muslimky, která se zamiluje přes telefon, víceméně anonymně, do mladého bojovníka ISIS, aniž o tom ví, že on tímto je. A dokonce dojde celý příběh tak daleko, že ona se za ním vydá. Ale konec bych vám nerada říkala, protože doufám, že se mi podaří i tuto knihu někdy přeložit a našim čtenářům a posluchačům nabídnout. Určitě, vy jste se odhodlala zatím k prvnímu překladu Araboje, první knihy této autorky, paní Jasemin Balčíové. O těch důvodech, proč jste se nemohla pustit do překladu dalších následujících knih, se potom dostaneme, protože to tvoří také docela zajímavou součást cesty, v rámci které jste se vypravila nebo vydala pro překlad této první knihy. V Německu je samozřejmě určitá tvrdá diktatura merkelovského typu mnohem vyhrocenější než u nás, i když u nás prosadit něco realistického ohledně islámu je také poměrně komplikované, dost obtížný tvrdý oříšek. K tomu se samozřejmě dostaneme konkrétně u vás, ale jste třeba informovaná jenom ve zkratce, jakým těžkostem čelí Giner Jasemin Balčíová ze strany islámské komunity v Německu po vydání těchto knih, které přece jen ukazují islámskou komunitu a zejména paralelní společnost v nepříznivém světle. Ono to světlo je realistické, samozřejmě, ale oni to vnímají přece jenom jako nepříznivé ve směru tady k jejich komunitě, tak zda tam čelí nějakým těžkostem nebo zda musí požívat nějaký ochranný režim. Já jsem se snažila samozřejmě už po překladu a hlavně po vydání knihy loňského roku nakontaktovat na paní spisovatelku, což se mi bohužel nepodařilo. Jakýkoliv kontakt zdánlivě pravdivý nebo možný, který by mi umožnil jí dát najevo, že i v češtině si mohou čtenáři její knihu přečíst, se mi opravdu nepodařil. Dokonce jsem se snažila přes časopis, kde bylo napsáno, myslím, že se jmenuje Cicero, se s ní spojit, ale opravdu nepodařilo se mi to. Ale na druhé straně musím říct, že jsem nezaznamenala, a to jsem se dost dlouho snažila nějaké informace o tom dostat, nezaznamenala jsem jakýkoliv
zásah nebo omezení vůči ní. Dokonce jsem se dočetla, že Arab Boy byl uveden na prknech divadla v Německu, což mě překvapilo a myslím si, že by to byl i záslužný čin, kdyby třeba brněnské divadlo, které nedávno uvedlo takovou směšnou věc, kdyby třeba uvedli takovou hru. Mohlo by se to třeba jmenovat Náš Arab Boy, Váš Arab Boy. Tak. Ale kdybychom se tady měli posunout ještě trošku dále, protože to jsme si prozradili základní věci o autorce těchto knih, o Jasemin Balčiové a speciálně tady o Arab Boy, který ve spolupráci s vámi natáčíme, chystáme k vysílání u nás na Svobodném vysílači, ale pojďme se vypravit k nám do České republiky. Jak jste se dostala nebo dozvěděla o jejich knížkách, o Jasemin Balčiové? Jak jste se vůbec o ní dozvěděla, o jejich knížkách? Velmi příjemným způsobem, protože celý život pracuji s jazykama, je to moje zaměstnání, moje povolání, které jsem měla a mám doposud velmi ráda. I moje děti jsem se snažila k jazykům přivést, protože můj tatínek vždycky říkal, kolik jazyků znáš, tolikrát si člověkem. Tak všechny moje děti němčinu ovládají, ovládají i jiné jazyky a obě dcery jsou učitelkama němčiny. V roce 2009 moje nejstarší dcera byla se svou třídou v Německu v Berlíně na výměnném pobytu a v rámci tohoto pobytu jim byla dána možnost zúčastnit se autorského čtení paní spisovatelky Balčiové, z kterého si dcerka přivezla domů podepsanou knížku Arab Boy a já jsem ji během na 3 dnů přečetla. Nechtěla jsem tomu vůbec věřit, že něco takového v Německu je možné, že si Němci nechají prakticky svou zem částečně ukrást od svých, dnes se jim říká hostům, dřív to byli gastarbeitři, o kterých si ještě do roku 2010 Angela Merkelová myslela, že jednou odejdou, ale oni se stali spoluobčany. Takže to bylo vlastně vaše prvotní setkání s autorkou, byť samozřejmě velmi nepřímo. Teď mě napadá, možná přes tu školu byste mohla se pokusit právě s tou autorkou spojit. To by nešlo asi, že přes školu vaší dcery v Německu. Paní ředitelka školy mé dcery mi ani neodpověděla na můj dopis, kdy se mi žádala o pomoc při šíření této knihy, kterou považuji za osvětu, za protiklad k tomu, co na našich školách, hlavně středních školách, ale bohužel teď už i základních, se propaguje a není dávána žádná možnost seznámit se s pravdou, jak žijí každým dnem tito hosté němečtí. Není tu žádný protipol, je tady jenom z jedné strany, řekla bych, zbytečně nadceňován význam multikulturalismu a nikdo se nechce přiznat k tomu, že to není ta správná cesta. Ano, samozřejmě tady je přeexponovávaný určitý výsek reality, co se týče muslimské komunity a tak podobně. Nicméně, já bych se vás ještě před písničkou zeptal na jednu věc. Kdo vás vybídl, abyste vyhotovila překlad, nebo přesvědčil k tomu, abyste vyhotovila překlad z těchto 4 knih v rámci tady té jedné knihy Arab Boy? Byla jste to vy sama, nebo vás k tomu motivovaly požadavky ze strany zájemců, kteří si chtěli knihu přečíst v českém jazyce, nebo to byli členové vaší rodiny? Jak to vlastně bylo, jak se to celé seběhlo, když jste začala tvořit? Překládat tu knihu? Bylo to zcela jednoduché, protože přátelé, s kterými jsem o knize hovořila, přátelé mé dcery, kteří němčinu neovládají, byli rovněž překvapení jako já, někteří možná i v šoku. Tématem celé knížky je hlavně proto, že je autentická, že to není žádná science fiction. A tak jsem se rozhodla pro ně samozřejmě tu knížku přeložit, což bylo poměrně rychlá záležitost, protože opravdu ten děj člověka pohltí. A v zápětí samozřejmě člověk chtěl tu knihu poskytnout dalším čtenářům a proto jsem se rozhodla
oslovit naše nakladatelství. Vemte si, že to bylo v roce, dejme tomu, 2009-10, kdy tady opravdu o nějaké migraci nebo o nějakých politických neziskovkách nikdo neměl ani ponětí. A já jsem ovšem byla tak, musím se přiznat, naivní, že jsem myslela, že v rámci osvěty mi nakladatelství neutrhnou ruce, ale budou taky rádi, když tato osvěta bude našim čtenářům dopřána, a to jsem se velmi mýlila. Musím ještě podotknout, jaký byl důvod, proč nakladatelství nechtěli tuto knihu vydat. Jejich důvodem, a to jich bylo opravdu několik nakladatelství, bylo, že tento fenomén je čistě německý, že paralelní společnosti patří k Německu a že to nebude našeho čtenáře zajímat. Pak jsem si uvědomila, ale proč to zajímalo mě a naše známé a přátele. No v každém případě i snaha knihu prosadit byla třeba, že jsem se nakontaktovala na paní, jež v rádiu se vyslovila v tom směru, že nemáme dostatek vhodné literatury nebo zajímavé literatury pro děti v pubertálním věku. A protože kniha popisuje prakticky život mladého muslima na konci pubertálního věku, tak jsem se říkala, to by přece mohla být vhodná kniha, ale bohužel oslovením části, myslím, Albatrose to bylo, který tehda otevřel sekci Cool pro mladé čtenáře, ani tam jsem nebyla úspěšná. Těm nakladatelům se samozřejmě ještě dostaneme, protože to tvoří významnou složku nebo významnou část cesty, po které jste se vydala, velmi trnité cesty, jakým způsobem jste docílila potom vydání této knihy ve finále, což byla taky věc určité náhody a tak podobně. Ta paní, o které se zmiňujete, tak ta působila ve veřejnoprávním rozhlase, Českém rozhlase, abychom tady uvedli věci na pravou míru a dokázali vykreslit tu situaci, která tady u nás panuje, kdy na veřejném právním rádiu potom není o tento typ knih, což je poměrně symptomatické s tím, co je vysílané právě v České televizi a v Českém rozhlase ve spolupráci tedy s různými neziskovými organizacemi o muslimech a o islámské kultuře tady v Evropě. Ale já bych se chtěl ještě vrátit k tomu překladu, protože by mě zajímalo, jak příliš komplikované je překládat knihu psanou v moderním jazyce, přece jenom, ve které se vyskytuje řada slangových výrazů, které třeba neznáte v němčině. Musela jste některá spojení nebo výrazy s někým konzultovat, nebo jste si domýšlela podle kontextu, co by to asi tak mohlo znamenat, jak jste k tomu přistupovala? No samozřejmě to víte, že takové výrazy se tam našly, a to teda ještě zpětně moc děkuju svým dětem a jejich přátelům, mladým přátelům, kteří mě velmi pomohli právě při překládání, vhodném překládání nebo adekvátním překládání těchto výrazů, protože už v mém věku samozřejmě se nesetkávám tak často s těmito výrazy. Jak dlouho vám potom ve finále trvalo vypracovat ten celý překlad? Byla to velmi náročná práce asi, že? Byla to moc hezká práce, jsem tam nějaká, můžu označit i náročná, byla náročná v překladu některých scén, které mě jako ženu a matku zastrašovali nebo nelíbili se mně. Nedovedla jsem si představit, že na půdě západní Evropy se k něčemu takovému vůbec může, že k něčemu takovému může dojít. Ale to už je prakticky takový osud překladatele, musíte překládat, co je v originále, a pak se nějak s tím i duševně vyrovnat. Jitka Zajícová, překladatelka knihy Jiner Yasemin Balčiové s názvem Arab Boy, jak se žije arabským chlapcům v Evropě, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Kláposnice, za kterého vás zdraví Vítek, a po písničce, která se právě rozeznívá, budeme pokračovat dále v našem rozhovoru a přijde samozřejmě řeč i také na to, kdo je Rašíd a kdo je tento kluk Arab Boy, který je hrdinou nebo ústřední postavou v této knize. Takže poslouchejte dál, bude to velmi zajímavé, budeme si povídat i o islámu
islámských gangstrech, kteří operují právě v německých a nejen v německých městech, ale i v no-go zónách na západní Evropě. Jitka Zajícová, překladatelka knihy Kinner Yasemin Balčiové s názvem Arab Boy, jak se žije arabským chlapcům v Evropě, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem rozhovoru. Jak je většinou bývaly ty důvody odmítnutí, protože nejprve vám nakladatelé říkali, kteří nechtěli vydat vaši knihu, vy jste tu zmínila například Albatros, že tato problematika nikoho nezajímá, vám říkali potom, že je nebezpečné o tom vůbec psát a to tu islám ještě vůbec nemáme v takové hojné míře jako třeba v Německu a už je to nebezpečné. Měla jste pocit, že se jednalo ve větší míře o vytáčky nebo udávali nějaké důvody postavené na racionálním základě, když zdůvodňovali nemožnost vydání této knihy právě u nich v jejich nakladatelství? Musíme si uvědomit, že tady proběhlo několik let od první nabídky, to znamená kolem toho roku 2009 a 10 a víceméně zašoupnutím překladu do šuplíku, protože jsem prakticky nabízela nebo víceméně poskytovala tento překlad jenom známým, kteří si o něj řekli, nebo známým známých a přátel. Prakticky až v roce 2016, na konci roku 2016, došlo k přelomu, k průlomu, že jsem knihu posléze mohla v následujícím roku vydat, ale samozřejmě já jsem většinu těch nakladatelství znovu oslovila po létě 2015, kdy prakticky v září došlo k invazi uprchlíků, nebo k migrační krizi, jak se začalo posléze říkat tomuto fenoménu. A jako odpověď od nakladatelství jsem právě vámi zmiňované důvody dostala, nebo víceméně to bylo takový jakoby váhání. Jo? Tady se objevily takový slova jako politická korektnost, na tohle se nesmí upozorňovat, to by nás nemuseli mít sousedi rádi a tak dále. Takže víceméně to bylo odmítnutí, takové tiché odmítnutí. Takže latentní strach, latentní obavy už panovaly. Tak, takový jsem si měla pocit a asi to byla i pravda. Neuvěřitelné. Pro jakou věkovou skupinu je tato kniha zacílená? Koho by měla primárně oslovit? Samozřejmě přečíst si může každý a pro každého bude přinášet jistý zdroj informací, reálný zdroj informací, ale přece jenom v rámci osvěty o realitě islámu, na koho je primárně zaměřená? To říkáte velmi správně, oslovit by měla každého, kdo se nevyzná v této problematice, ale protože je to příběh mladého muslima ve věku 16 až 18 let, se všema jeho zážitkama, radostma, řekněme, starostma postpubertálního věku, tak si myslím, že právě by nejvíc mohla oslovit i naše čtenáře v tomhle věku. Proto jsem se tak snažila i knihu představit a poskytnout školám, hlavně středním školám. Oslovila jsem desítky ředitelů gymnázií, učitelů základů společenské výchovy, kde jsem knihu představovala, jak už jsem řekla na začátku, jako protipol invazi multikulturních návštěv, které zažila snad každá střední škola. To je v podstatě velmi tristní, protože ono by tady něco jako protipol vůbec nemělo v podstatě existovat, pokud by bylo všechno vyvážené na ten střed a měly by být poskytovány informace z obou stran, ale to právě ilustruje tu skutečnost a tu vyhrocenou atmosféru, které tu musíme čelit, která tu panuje ve společnosti, protože protipol znamená, že už tady pociťujeme velmi silně jednostrannou tendenční politiku v rámci i osvěty ve školách. A to je právě to tristní, co by tady vůbec nemělo vlastně panovat. My se snažíme jaksi vyvážit ten protipol a to už je ten atribut, který je velmi špatný. Takže všichni ředitelé gymnázií a učitelé společenských výchov a tak podobně odmítli oslovení a toto islám není v takové míře jako v Německu. A už jsou skoro všichni podělaní strachy, když to tak řeknu, vyplašení, to je skutečně neuvěřitelné, jakou tu vlastně máme demokracii. Toto jsou školy. Ale podívejme se ještě na veřejné knihovny. Jakým způsobem jste distribuovali tuto knihu do veřejných knihoven? Panoval široký zájem o tento překlad u veřejných knihoven? Tady bych chtěla upozornit na velmi prospěšnou práci ženského spolku Éry žen, který založila Klára Samková.
který dělá akci Islám do knihoven. Je to prakticky sbírka, taková nádherná národní sbírka, kde i posluchači se můžou samozřejmě zúčastnit, kdy pošlou jakýkoliv obnos a děvčata z tohohle z toho spolku knihy o islámu distribuují do knihoven. I tímto způsobem se Arab Boy, který byl jednou z nejvíce požadovaných knih ze seznamu, který Éra žen o islámu poskytla, byl knihou, jejíž největší počet výtisků byl distribuován. To mě samozřejmě velmi potěšilo. A já samotná jsem se podílela fyzicky na distribuci do knihoven. Prakticky všechny autorské výtisky jsem knihovnám v okolí svého letního azylu distribuovala. Stejně tak mě pomáhali moji přátelé z místa. A jsem jim opravdu velmi vděčná, protože jinak bohužel i v těchto knihovnách, nebo v některých knihovnách, abych byla přesná, už strach z nedodržení politické korektnosti zapříčinil, že knihy byly odmítány. Knihy o islámu. Poslední věc. Než se dostaneme k samotnému ději a postavám této knihy, tak další smutnou věcí je to, že jste vy konkrétně osobně musela knihu vydat na vlastní náklady. Třeba, že se vám podařilo nakonec nakladatele sehnat, ale také všichni vámi oslovení sponzoři odmítli přispět jakoukoliv, byť třeba jenom bagatelní částkou. Koho všeho jste oslovila s cílem propagace této knihy a kdo se nakonec lidově řečeno chytl? Lidově řečeno, nechytl se nikdo. Knihu jsem opravdu musela přeložit zadarmo, vydat na vlastní náklady. Jména oslovených možných sponzorů bych raději neuváděla. Dobře, diplomaticky vycouváme z toho. Takže vy jste nejenom vyčerpala vaše finanční možnosti, finanční limity, ale zároveň jste za překlad i vydání neobdržela vůbec nic, jenom několik autorských výtisků, které jste stejně věnovala potom ve finále veřejným knihovnám ve vašem okolí, přátelům nebo zájemcům o tuto knihu. Takže v podstatě vy jste z toho nic neměla, což je další tristní událost. Možná bychom si měli vykreslit, do jaké míry překladatel knihy, pokud se zhostí této nevděčné role, vyhotovit nějaký překlad knihy, jakým způsobem z toho finančně profituje, nebo alespoň vrátí se vám ty náklady, které jste do toho investovala, nebo ani to? Já si myslím, že to záleží na nakladatelství a na smlouvě, jakou s nakladatelstvím podepíšete, nebo jakou víceméně vám nakladatel vnutí. Protože pakliže pro mě to byla tenkrát jediná možnost, jak knihu mezi lidi dostat, tak ano, váhala jsem samozřejmě, ale když chcete něco protlačit, tak nebo uskutečnit za těchto jediných podmínek, tak vám nakonec nic jiného nezbývá, než sklopit uši. Tak zkusme se teď soustředit na samotný děj této knihy, což jsme slíbili před písničkou, abychom posluchače připravili na knihu jako takovou, až ji budeme vysílat. Zkusme udělat jakési promo této knihy. Děj je tedy zasazený do moderního Německa a jedná se o příběh mladého Rašída, který se zdá být bystrým a zprvu i poměrně úspěšným. Při jaké příležitosti se s ním setkáváme v ději poprvé? Poprvé je popisováno na příkladu dospívání tohoto bystrého, pohledného, zprvu i úspěšného arabského chlapce Rašída. Jehož rodiče pocházeli z Libanonu, odkud utekli před válkami. Prakticky Rašíd je první německou generací v jejich rodině. A knížka popisuje, jak prakticky žijí a vidí svět všichni ti hezcí, protože jsou snědí, okatí, odlišují se od evropských chlapců nebo západoevropských chlapců, přistěhovalečtí mladíci, ti v poslední době prakticky, nebo v poslední dekádě či dvou ovládli celé čtvrti západoevropských měst. Proměnili je v no-go zóny, zavedli zde zákony džungle, gangsterismu, drogové a prostituční scény, ale zároveň taky je tu znázorněná ta bezvýchodnost a beznaděj Rašíta a jeho
přátelé v jeho okolí mají prakticky zaděláno na problém už svým původem, protože žije v arabské rodině, žijí v přeplněném, vybydleném takzvaném arabském domě. Získat nějaký pořádný byt, což se jim teda nakonec povedlo v jedné ze sociálních bytovek, sídliště na Rollenbergviertel, což je v Berlíně Neuköllnu. A teď bych malinko odbočila. Čtenáři jistě budou znát jméno takzvané novinářky, žurnalistky Zdeničky Trachtové, která napsala tuším před 2 rokama krásný článek, že tady v tom Berlíně Neuköllnu by chtěl žít každý. Mohou si tento článek vyhledat na internetu. Ona to asi nemyslela ironicky, že? Ne, ona to opravdu protežovala. Neskutečné. Co se najednou potom zvrtne, že z celkem toho úspěšného, bystrého Rašída se stane člověk, který typicky reprezentuje člena no-go zóny, zpravidly džungle, gangsterismu, drogové a prostituční scény a tak dále. Co se tady všechno vyjmenovávala, jednoduše bez východnosti a bez naděje. Co se vlastně v něm zlomí, nebo co se stane, že se začne ocitat takzvaně na šikmé ploše? K tomu přispěly drogy. Začal užívat takzvaný tilidin, což je látka, myslím, že se používá i do dneška lék, která se používá, nebo který se používá ke zmírnění bolestí. A ten tilidin navozuje velmi příjemnou, vedle svých bolest utišujících účinků, velmi příjemnou náladu. A prakticky Rašíd propadl užívání tohoto léku a později i dalších drog. A tím, že se stal komplicem jednoho arabského, jak v knize mu říkají, megapasáka a stal se jeho pravou rukou, směl jezdit v jeho autě, v BMW, mohl se dobře oblíkat, dostal peníze, spolupodílel se na prodeji drog, tak tím mu samozřejmě vzrůstalo sebevědomí, ale na druhou stranu jeho osobnost se propadala do pekla, že jo, protože se stal otrokem těch drog. Ano, já bych se ještě vrátil k tomu tilidinu, to je docela zajímavé, protože já jsem o tom nikdy neslyšel, tady u nás se to asi nedá sehnat, že ne? Ne, tedy, že bych to chtěl začít brát. Možná pod nějakým jiným jménem, ale v Německu to, myslím, používají lékaři neustále. Já jenom ne, že bych to chtěl tady začít brát, jo, ale tam jsem opravdu informativně, jestli se to tady dá sehnat. Ale děj toho příběhu totiž zachycuje rodinu Rašída, která sice dostane nový byt v jedné ze sociálních bytovek, jak jste zmiňovala, v Německu, ale snaží se protlouct, jak se dá, protože otec kšeftuje se starými auty, vetešnickým zbožím, matka je doma, rodí, pečuje o další Rašídovy sourozence. Myslíte, že měl Rašíd a statisíce jiných mladých muslimských delikventů už v tomto podhoubí jaksi zaděláno na problémech, kterým potom musí čelit? Na jedné straně mají bídu, na druhé straně vysoká porodnost, natalita, která tuto bídu ještě více prohlubuje místo střídmé rodinné politiky, řekněme, jednoho, maximálně 2 dětí, což se děje u západních společností, které ke svým dětem jsou jaksi zodpovědnější a pokud vědí, že by je nedokázali finančně a materiálně uživit, zabezpečit, tak prostě další děti mít nebude západní civilizace. Takže tohle definuje v podstatě ten základní rozměr beznaděje a bezvýchodnosti, ve které se muslimské komunity potácejí. Vysoká porodnost bez uvažování, zda děti dokážou zabezpečit. Já si myslím, že takovým rozhodujícím okamžikem pro něho vedle toho, že začal drogy nejdříve na základě toho tilidinu brát jako utišujícího jakoby prostředku, který ho povzbuzoval, posléze pak tvrdší drogy, tam pak ztrácíte si, já myslím, takovou sebekázeň, totální sebekázeň. On stejně jako všechny děti migrantů mají možnost a povinnost chodit do škol a mají možnost svého dalšího osobního růstu na základě vzdělání, kterého se jim ve školách dostává. Ale to bohužel je pak drogama a následnou takovou bezvýchodností celé situace prakticky všechno zničeno. Pro něho je daleko jednodušší prodat drogy, získat peníze,
věnovat se své přítelkyni, i když z druhé strany musíme podotknout, že jeho přítelkyně nejdřív byla německá dívka, s kterou ale od začátku věděl, stejně jako tisíce dalších muslimských chlapců, že se s ní nebude smět oženit. Takže tam to byla víceméně jenom záležitost sexu, který on mohl s Beou v té sklepní místnosti provozovat, pak dokonce i tu sklepní místnost pronajímal svým kamarádům, ale věděl, že jedno z velkých negativ je to, že bude muset se oženit s někým, koho mu jeho vlastní rodina nebo široké příbuzenstvo za manželku vybere. To je v podstatě ty prvky islámu se potom promítají do toho gangsterismu, ano, a tvoří to jakýsi koktejl té bezvýchodnosti situace, kdy na jedné straně tu máme určité kodexy cti za použití jako islámu nebo respektive Koránu, a v druhé scéně nebo v druhé lize tu hrají určitou roli právě pravidla, kterými se tito gangsteři řídí, islámističtí nebo islámští gangsteři řídí. Dalším úskalím totiž je, že rodiče mladého Rašída sice chtějí dát vystudovat a vyučit se, ale zároveň ho varují před přátelstvím s Němci a Němkami, smlouvají mu sňatek se sestřenicí z Libanonu a dbají hlavně na to, aby dodržovala arabské zvyky při návštěvách mešity nebo při rodinných setkáních nebo i přímo uvnitř rodinného kruhu. A tento vzorec chování tito mladiství muslimové přejímají a promítají ho právě do těch rodin svých, čili se jaksi zaciklí v arabském začarovaném kruhu, ze kterého potom není žádného východiska. Rašíd ale tou školou pohrdá, to je také důležité říci, protože rodiče ho sice chtějí dát vyučit, aby chodil do školy, ale on školou pohrdá, chodí si tam jenom odpočinout, čikanovat holky a setkávat se s přáteli, kamarády. Postupně začíná obdivovat drsnější kluky, gangsterskou kulturu, většinu času potom tráví v ulicích. Co si máme představit pod gangstery v pojetí islámského kodexu cti nebo různých nápadů, které tito drsní islámští gangsteři odkoukali z nějakých filmů o mafiánech nebo akčních filmů nebo rapových textů. Co to znamená vlastně gangster muslimského typu nebo muslimský islámský gangster? Jak to jde dohromady s islámem, s Koránem jako takovým? Já si myslím, že tam hraje hlavní úlohu zastrašování těch mládenců, který třeba tomu mega pasákovi pomáhají. Myslí si, jak je to super, že mohou jezdit v těch autech, že hlasitou muzikou, která se line z těchto aut při jejich večerních projížďkách v Neuköllnu, že jim budou do auta skákat děvčata, že oni se s nima pak budou moc bavit a tak dále. A samozřejmě hlavně je to bezpracný, víceméně bezpracný způsob, jak se dostat k penězům a následně právě k těmto v uvozovkách požitkům. Samozřejmě to zastrašování pak vede k trestným činům. Je tam scéna, kdy se zadlužují lidé z jejich prostředí, nemohou splácet dluhy a je jim pak fyzicky vyhrožováno a dokonce je tam i jedna velmi, velmi škaredá scéna tohoto typu uvedena. Takže ten gangsterismus je právě v tom zastrašování a fyzickém násilí. Jitka Zajícová, překladatelka knihy Giner Jasemin Balčiové s názvem Arab Boy, jak se žije arabským chlapcům v Evropě, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte večerní vysílání, od kterého vás zdraví Vítek. Po písničce budeme pokračovat dále v ději, ve strhujícím autentickém ději líčení této knihy Jasemin Balčiové. Hezký večer. Naším hostem je stále překladatelka Jitka Zajícová, překladatelka knihy od německo-turecké autorky Jasemin Giner Jasemin Balčiové s názvem Arab Boy, jak se žije arabským chlapcům v Evropě. Posloucháte Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek. Takže pokud budeme pokračovat dále v ději této knihy, mladého Rašída začnou zajímat peníze, značkové oblečení, rychlá auta, nejnovější mobilní telefony, sex, násilí. Netvoří tohle spojku mezi gangstery tak, jak je známe z naší civilizace?
organizace, protože právě proto jsem se ptal, co to znamená muslimský gangster v pojetí islámu, protože tohle jsou právě ty atributy, které zajímají i bílé gangstry nebo americké niggas, černošské gangstry, gangsterské tlupy ve Spojených státech. Tak jsou muslimové nebo jsou muslimové něčím odlišní tím, co chtějí, co je zajímá? Protože tohle příliš neposiluje, řekněme, jejich islámský kodex cti nebo nějaká islámská pravidla, kulturu, kterou oni by se měli řídit v rámci islámu. Takže oni na jedné straně chtějí prosazovat islám, ale tak nějak, dokud se jim to hodí. To máte úplnou pravdu. Tady by možná bylo dobré používat slovo pokrytectví. Na jednu stranu, jak říkáte, čest, dodržování zásad Koránu, ale na druhou stranu očividné, bolestné jeho, jak bych to řekla, popírání nebo skutečnosti, které ti mládenci pak zažívají, jsou v tak obrovském rozporu s tím, co Korán říká, že opravdu nevidím jiné slovíčko než pokrytectví, kterým by se dalo jejich chování popsat. Mladý Rašíd se tedy dostává do nekonečného zápasu nejenom s ostatními kluky, s policií nebo úřady, ale i s vlastními rodiči. Mají vlastně mladí rodiče, teď mě napadá, mají vůbec oni nějaký vliv na muslimské gangstry, na jejich potomky, umí se tomu postavit, anebo se toho jenom děsí, ale nejsou schopni ti rodiče ani z pozice třeba islámské autority, kterou by ti rodiče mohli eventuálně mít, usměrnit tyto své potomky v tom, když vidí, co páchají, co tropí tito gangstři, jejich potomci. Já myslím, že to bude velmi různé, bude záležet rodiče, kterých těchto mládenců nebo i starších, kteří se pak už vymaní z vlivu rodičů, ale myslím si, že ze začátku se opravdu snaží, aspoň podle příběhu Rašída, rodiče usměrňovat svoje chlapce, a to z toho důvodu, že vědí, že nad nimi visí Damoklův meč, že když nebudou chodit do školy, když se nebudou dobře chovat, když by, nedej bože, se dopustili nějakého kriminálního činu, tak je samozřejmě očekává nic menšího než vyhoštění, a toho se samozřejmě všichni báli jak čert kříže. Takže oni to nedělají z přesvědčení, že by se chtěli stát řádnými občany, ale oni to prostě dělají jenom z obav, že by mohli být deportováni. To je trošku rozdíl. Ano, přesně tak. My se tu bavíme o určitém kodexu islámské cti, kdy jsou tito muslimští gangstři povinni chránit cudnost svých sester, chránit své brášky, bratrance, ale také hájit čest svých rodičů. A když by Rašíd ukázal slabost, stane se obětí, a proto musí on jaksi dávat najevo svou nadvládu, dominanci, třeba tím, že análně znásilní 9letého Málika, aby prostě ukázal svou nadvládu. Tohle je vlastně to, čemu ostatní rozumí. Ukázat svoji dominanci, sílu, převahu, vyznat se, umět si poradit. Čímž v podstatě získává řadu věrných oddaných noh sledu. A tak to se v podstatě formuje hierarchie toho islámského podsvětí, ale buďme upřímní, nejenom tedy islámského. Ano, je to přesně tak. V tom se, myslím, gangstři celého světa najdou společně. No, mladý Rašíd tedy začínal jako drobný zlodějíček, jak jsme si řekli, ale potom se jaksi zvedne nebo postoupí v té hierarchii sídliště. Získá sklepní místnost, kterou jste zmínila, kterou si zařídí jako hodinový hotel, a potom začne pást Sylvii, německou holku ze špatných rodinných poměrů, která se s dalšími Němkami přidá k této libanonské skupině. On s ní začne natáčet populární videa na mobil a tím si získá pozornost pasáka Abída, mega pasáka, pro kterého začne Rašíd dělat pomocného pasáka a stane se hvězdou svého okolí. Ale v podstatě co mu jeho v úvozovkách slibnou kariéru překazí, protože on se začíná jaksi povyšovat té hierarchii, sídliště hierarchii té své komunity, islámské komunity, gangstrismu, ale co mu tu jeho slibnou rozvíjející se kariéru v úvozovkách, tedy slibnou, překazí? No, byly to právě ty drogy, kdy on prakticky nad sebou samým ztratil už vládu. Aha, takže násilnická povaha dopomůže k jeho vyloučení ze střední školy, drogy. Začne být závislý na drogách, postupně zanedbávat tu zodpovědnou práci, začne flákat tu práci pasáka. A tím tady začne ztrácet respekt u svých bývalých nohsledů. Jak je vlastně vnímané braní drog ve světě muslimských gangstrů? Akceptují to, nebo to vnímají
vnímají spíše jako nezodpovědnost a ukazuje to na slabost takového závislého člověka. Ano, přesně, oni to berou jako slabost a takového jedince, který propadne drogám, považují za slabého. Oni mají drogy jenom jako zdroj pro získání peněz. Nakonec se tedy mladý Rašíd, abychom se posunuli tedy nakonec příběhu, nakonec se mladý Rašíd nechává zatknout během vyloupení lékárny. Jak jsme zmínili, děj této knihy je situovaný do Německa, do daleko před oním slavným německým Wirtschaften das, nebo Merkelovským Wirtschaften das, takže tady ještě německý systém překvapivě funguje a Rašíd po umístění do vězení a po dovršení plnoletosti je deportovaný do Turecka, kde žije zbytek jeho rodiny. Jenže Rašíd se samozřejmě bojí tohoto vyhoštění do primitivního venkovského Turecka, kde chybí jakýkoliv noční život, na který on je zvyklý z toho Německa, že v rámci gangsterismu je tu takový ten staromódní patriarchální život, ortodoxní tradiční islám, který vlastně ti muslimové chtějí zavést v západní Evropě, ale oni nechtějí, oni se chtějí bavit, oni chtějí praktikovat ten noční život a tak podobně. A tady se už dostáváme k další otázce, která je kladená v této knize, ale která byť nevyřčená, prostupuje celým tím dějem, a to je, proč vlastně ti přistěhovalci nebo přistěhovalečtí muslimové nenávidí Němce, ale nebo západní Evropu jako celek, jako civilizaci, ale na druhou stranu pro Německo představuje zemi zaslíbenou. Myslíte, že tento etnický paradox je způsobený námi samotnými, míním tím samotný západ, který realizuje jaksi nepromyšlený výtačský humanismus? Já si myslím, že ze své původní země přeskočili, tady bych hovořila o Turcích tedy, když mluvíme o Rašídovi, přeskočili vývoj a to je právě znát pak v celé té vykořeněnosti. Oni si prakticky nedovedou s tím poradit. Zatímco jejich rodiče, kteří přišli jako gastarbeiteri do Německa, prakticky po válce, ale až po Italech, prvními gastarbeiteri byli Italové, přišli tam, aby si vydělali peníze, aby se vrátili, aby si vydělali peníze na aspoň podobný život, jako je v Německu. Ale většina, jak víme, jich tam zůstala. Rodiče Rašída a jeho přátel prakticky se snažili pracovat, protože jinak by byli deportováni zpátky. Ale už jejich děti pocítili tu strašnou vykořeněnost, protože už se nechtěli vrátit do Turecka, protože ten krásný, pro ně krásný život na západě byl neslučitelný s životem v tom Turecku. Oni si to nedovedli představit, proto taky, když byl deportován Rašíd ke svým příbuzným, pro něho to byla malá smrt. Tam jsou nádherně popisovány scény, jak se koupal prostě i ten nejubožejší sociální byt v Německu je královstvím oproti tomu, co bylo v Turecku. A teď se vžijte do situaci toho Rašída, který z takového prostředí se najednou ocitá zpátky. On není ani Turek, on není ani Němec, on skoro neumí turecky, jeho mateřštinou je němčina. Co může takový mládenec ve své duši zažít? Ta vykořeněnost musí být deprimující a vede prakticky k tomu, jak celý příběh skončil. A proto se ani člověk nemůže divit, že pak dochází k takovýmto věcem a proto i čtenář, který tu knihu bude číst, si stále musí uvědomovat, že to, co je tam popsáno, je pravda, že to není výmysl, protože nám je neustále nadhazováno a předhazováno, jak jsou pro nás tito lidé přínosem. Ale ono to bohužel tak ve skutečnosti není. Já bych se chtěl ještě věnovat vztahům mladých muslimských delikventů k dívkám, což tvoří základ třeba té kauzy ze Silvestra z Kolína nad Rýnem v Německu v roce 2015, kdy muslimové vnímají Němky jako coury, laciné zboží, které můžou kdykoliv mít, ale také kdykoliv odkopnout, odhodit. Ale na druhé straně jejich sestry a sestřenice, které mají sedět doma, ideálně pomáhat mámě, ale hlavně se neposkvrněné podrobit a vdát. No a tady se dostáváme k tomu rozdílu, kdy muslimové v Evropě znásilňují Evropu.
Evropanky, ale nikoli vlastní muslimky. Myslíte, že tohle tvoří základ absolutní nemožnosti se integrovat, protože tento přístup k ženám se z nich prostě za žádnou cenu nevykluče jakýmkoli integračním programem? To je dost složitá otázka, si myslím. Já bych se jenom teďka stručně vrátila do roku 2015, kdy jsem viděla první záběry tisíců nebo snad i deseti tisíců mladých silných chlapů, co šli přes hranice do západní Evropy, a já jsem si říkala, jak to budou dělat, jestli si tohle paní Merkelová uvědomovala, takovou tu nejzákladnější lidskou chlapskou potřebu, která se pak hnedka v zápětí za pár měsíců Kolíně projevila. Ale to je otázka pro starší politiky, kteří si asi takovými maličkostmi už hlavu nelámou. No, jinak si myslím, že je to zase, co se týká sexu a potřeby mladých muslimů, opětné pokrytectví, kdy oni by prakticky až do svatby se neměli ženy dotknout. A myslím si, že ještě třeba v těch muslimských zemích to tak je, ale v té západní Evropě jim byla dána možnost, že to tak být nemusí. V té knize se totiž setkáváme se třemi holkami. Zmíněná Sylvie, kterou pásil Rašít a přes kterou se vyšvihl, a potom druhá holka Sue, což je přítelkyně a milenka Abída. Abíd je ten megapasák, kterému právě Rašít začal pomáhat. A Sue se chtěla stát plnohodnotnou, plnoprávnou manželkou Abída, toho pasáka, kterému by rodila děti a v kuchyni mu připravovala jídlo. Ovšem, proč jí tohle ten Abíd megapasák neumožnil? Nebyl takový ten typ muslima intelektuála, řekněme, který by chtěl systematicky přetvářet evropskou společnost k islámu, takže by pro něj tohle byla vlastně jaksi výhra, protože on by mohl obrátit na islám další Němku, ale protože je prostě muslimský gangster, jeho intelekt není příliš velký, on si tohle neuvědomil nebo nechce tohle dělat, nezajímá ho to, tak prostě jí to neumožnil. Prostě on si jeho přáteli gangstery islám využívají, když se jim to zrovna hodí, ale jinak se prostě potácejí v takovém jaksi zvláštním váku na rozhraní prostě tradic islámu a pravidel gangsterského podsvětí a v podstatě nechtějí ani přetvářet Evropu na islám, jim to je jedno. Já si to myslím, ano, je to tak, a já si myslím, že by spadl Abíd na úplný dno, kdyby si měl Němku vzít, to myslím ho nenapadlo ani ve snu. A další třetí dívkou je Bea, rusovláska, tu jste také zmínila, Beu, kterou nakonec Rašíd získal a stala se jeho chráněnkyní. Jakým způsobem Rašíd postupně a velmi systematicky měnil její život, protože on přetvářil její náhled na oblékání, její náhled na její chování, ale vždycky všechno dokázal odůvodnit různými tvrzeními důvody velmi šikovně. Je tohle vlastně další věcí, kterou si holky, co si začnou kdykoliv něco s muslimem, vůbec jakoby neuvědomují, že oni začnou podléhat a přetvářet svoje vzorce chování podle jejich požadavků s těmi svými muslimy. Rašíd si Beu úplně zotročil. Možná by se dalo použít slovo, že jí úplně vymyl mozek. A to určitě souvisí s tím, že každá žena si myslí, že toho svého předělá, což málo kdy se podaří nebo se stane skutečností, ale na druhou stranu a naopak se to povedlo Rašídovi vůči B. Tak to byla jenom základní kostra příběhu na příběh, na knihu, na kterou se můžeme těšit a kterou si můžeme konec konců objednat i dnes v rámci její tištěné podoby. Ale co říci závěrem? Euroislám takový, který se rozbujel v chudých čtvrtích a na sídlištích, které se postupně staly no-go zónami, je v mnoha směrech daleko horší než ten islám z arabského venkova. Panuje tu násilnictví, sebestřednost, destruktivita, který ve finále nectí ani islámské autority. Našeho Rašída sice zkrotila deportace zpátky do toho Turecka, ale statisíce muslimských delikventů v západoevropských městech jsou zklamaní, nenávistní a hostitelskou kulturu pokládají za slabou. Stejně tak jako evropské holky za podřadné maso, na rozdíl od jejich muslimských sester a sestřenic. Takovou v podstatě optikou oni vnímají, mladí muslimští delikventi vnímají euroamerickou civilizaci, a proto vlastně můžeme zkonstatovat, že jakákoliv snaha o jejich integraci se v 99% případů setkává s absolutním neúspěchem, což vlastně dokumentuje i samotná autorka této knihy, Giner Yasemin Balčiová, turecká novinářka, která se také
snažila vypomáhat při integraci mladých muslimů, ale nakonec tuto práci opustila s tím, že je integrace nemožná, protože oni sami nechtějí, popřípadě oni sami nemůžou nebo nesmí dokonce. Takže v podstatě to je to poselství, které bychom si měli odnést i z pozice této autorky, nejenom v rámci té knihy, ale autorky jako takové, nějaké memento, které bychom si z toho měli vzít. Přesně máte pravdu a já bych jenom přeskočila z roku 2008 do roku 2018 nebo víceméně do září 2015, kdy začal ten proud muslimských, řekněme, invázorů. Jde totiž o to, že čísla, která uvádějí Němci, kolik lidí sem přišlo, postrádá téměř 500 000 lidí, o kterých se neví, kde jsou. Otázka pro posluchače, případné čtenáře. Kde myslíte, že tito lidé nyní jsou? Tak to je otázka na závěr, na kterou myslím, že mnoho z nás zná odpověď, ale samozřejmě je to více než jasné. Já vám moc děkuju, Jitko, že jste si udělala čas pro tento rozhovor. Věřím, že mnoho posluchačů jsme upoutali na tuto knihu, kterou natáčíme do audiopodoby. A pokud byste, vážní posluchači, chtěli tuto knihu vlastnit i v tištěné podobě, můžete si ji zakoupit už nyní, ale u jakého nakladatele ještě bychom měli prozradit, na jakých stránkách si ji lidé mohou objednat? Je více e-shopů, kde si mohou knihu objednat, nebo víceméně v jakémkoliv knihkupectví, protože každé knihkupectví má možnost si knihu z e-shopu, kde tato kniha je k dispozici, objednat. A také je možnost dojít do knihoven, těch už je několik desítek, zažádat o tu knihu v případě, když ji nebudou mít, poprosit o její dodání buď zase přes e-shopy, nebo i přes krásnou sbírku Kláry Samkové od Éry žen. Kniha je taky vhodným dárkem k Vánocům, by mě tak napadlo, pokud nevíte, čím byste obdarovali vaše přátelé, kamarády nebo i příbuzné. Věřte, že tato kniha za to určitě stojí, protože kniha má nesmírně vypovídající hodnotu i pro mladé, kterým jsou nestydatě vymývané mozky ve školách politickými neziskovkami, stejně jako ve skautu propagátory islámu, kteří lakují tuto ideologii na růžovo a pečlivě zamlčují nebo relativizují, opomíjejí negativní stránky a projevy islámu, tak jak se tomu děje právě v západní Evropě. A určitou vstupenkou do reálného světa gangsterismu a jakým způsobem se v úvozovkách integruje a sibiluje islám v západní Evropě je právě tato kniha od Gimer Yasemin Balčiové s názvem Arab boy, jak se žije arabským chlapcům v Evropě a neb krátký příběh Rašída A. Takže já vám, Jitko, ještě moc děkuju. Naším hostem byla Jitka Zajícová, překladatelka této knihy a přeju vám hodně úspěchů. Já vám taky děkuji ještě jednou za možnost celou knihu našim případným čtenářům a všem posluchačům Rádia Svobodného vysílače představit. Děkuji taky. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v našem rozhlasovém archivu, ale můžete rovnou zavítat i na náš YouTubeový kanál, kde se můžete stát pravidelnými odběrateli našich pořadů a nezmeškat tak nic z našeho vysílání. To by bylo vše pro tento večer. Myslím tedy z mého studia. Samozřejmě my pokračujeme dále v našich programech, to znamená, neodcházejte od vašeho rádia, počítače nebo mobilního telefonu případně. Vysíláme i další pořady, ale z tohoto studia je to pro dnešek vše. Já vás zdravím, přeju vám krásný zbytek večera, od mikrofonu vás zdraví Vítek a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.